time, weather, and... Okay, sir. The various... Děvčata ze Staré Vsi nad Ondřejnicí alias Bramburky. Z vítězky MSL z roku 2005-2006 držitelky zlatého hattricku z ročníku 2014-2015 a 2016 odbíhají ze základny. Košíček a celý zadek vysílá vymazlenou vodičku dopředu, aby proudařky vyslyšeli prosby celého týmu a ukázali, že 16 stále dává dumy. Otřilavečky jsou na místě a je to tam 16-55-16-89. Nějakému filmu na stůl. A bez těch